Bratře režisére, mám problém. Mé ovečky již nenásledují pastýře. Bratře producente, jsem vám k službám, ale mé uvažovací schopnosti nejsou, co bývaly. Zase jste si spletl nosní sprej s Toluenem? Ano, spletl. Každopádně ty ovečky, jak vám mohu pomoci strčit beránka do ohrádky? To byste pro mě udělal? Huh? Jo, vy jo, my myslíte tamto. Víte, podle všech statistik děcka baví víc Roblox než Ježíš. Šlo by s tím něco udělat? Hm, můžeme založit YouTube kanál Mariano Jurečkovi. Měl jsem na mysli něco méně drastického. Co takhle film pro děti? Hm, před 17 lety měl úspěch jeden animák o rybách. Co takhle udělat něco podobného, ale o Ježíšovi? Tak jo. <skrý> Přijde pěkný den se Sewer Studios, já jsem Alderus a dnes se spolu podíváme na film Hledá se Ježíš. Dopředu vás můžu ujistit, že po jeho zhlédnutí to nebude Ježíš, koho budete hledat, ale 9mm náboj do pistole, abyste mohli spáchat nežití po prvním real life záběru na ostrov nás po ponoření kamery pod vodou čeká animovaný film, což mimochodem naznačuje, že se pohybujeme ve stejné vesmíru jako Spongebob, který má rovněž animované vodní scény a hrané ty na souši. Alternativní Aldirus by udělal video, jsou Spongebob a hledá se Ježíš propojené, ale já to neudělám z respektu k vám. Každopádně zpátky do Svatého moře. Na začátku nám film skrze vypravečku hlasem nepříjemně podobnou AI voice-overu z TikToku představí hlavní postavy filmu Mugglesa a Joy. Jejich vztah a motivace nám film krásně představí. Ach, Muggsy, nenapadá mě nic jiného, co by bylo lepší, než bezcílně plout prázdným oceánem a zachytávat řasy, udržovat se při životě a poté se rozmnožit. To je to, k čemu jsme byli stvořeni, co je náš úděl a osud. Jsem si jistá, že se naši dětští diváci perfektně vcítí do naší radosti z toho, že nemáme žádné ambice, sny, strachy nebo emoce. Dobře, ať na ně nejsem tak krutý, jednu emoci mají. Rádi se smějí naprosto debilním plochým větám o tom, jak šťastní jsou v tom, že dělají to, k čemu je Bůh stvořil. A to takovým smíchem, který vám provrtá do ušního bubínku díru jako 22 kilová bourací zbíječka Silverline 1502. <tějí> Hele, jsme minutu a osm vteřin uvnitř filmu a ještě se nemluvil o Ježíšovi. To se ale brzy změní. Na scénu přichází profesor Žralok, který je učitelem Maglise a Joy. Asi si říkáte, proč k sakru ten film vypadá jako cut scéna z Lidl hry, proč všichni mluví jako NPCčka a proč mají tak mrtvolný oči. Co ty oči? Já nevím, ale co vím je, že mají rádi Ježíše. love days like today so do we professor shark that's right Jesus sure has blessed us with lives in such a beautiful underwater universe you little fish sure have your minds in the right place in fact all of our fellow sea creatures could learn a lot from you too really but we're still so young. How could Joy and I possibly teach anyone anything of value, especially older, bigger fish? So become me. prach z prosté děti mohli někoho naučit o našem pánu a spasitel Ježíši Kristu. Vždyť jsme přeci mladí, z čehož jasně vyplývá, že jsme naivní a omezení. My nemáme nic, co bychom mohli komukoli předat a už vůbec ne někomu staršímu a většímu, protože to jsou hodnoty, kterých si extrémně vážíme a jasně souvisí s intelektem, vzděláním a přehledem. Mladí nemají vůbec nic, čím by mohli obohatit někoho staršího a většího. Ten je přeci po fyzické i psychické stránce Vyspělejší a dominantní. Nás nepotřebuje. Naopak my potřebujeme jeho, abychom se od něj mohli naučit a poslouchat ho na slovo. Gerontokracie spojená s teokracií je krásná a naši dětští diváci s tím naprosto souhlasí a po zhlednutí tohle filmu proti tomu rozhodně nebudou protestovat. Nejsem jediný, komu tohle přijde úplně postavit na hlavu, že jo? Každopádně konečně se dostáváme k tomu, o čem tenhle film je. Misionářská práce pro se a Joy. Film hledá se Ježíše je v podstatě podstatě videohrou, jakkoliv je to pro církev z prostý slovo. Muggles a Joy dostávají questy od profesora Žralka, kdy v podstatě vždy jde o to obrátit nějakou rybu k bohu, což Muggles a Joy provedou pomocí správně volených dialogových oken. Jejich prvním questem je Scary Henry, krab, který se necítí psychicky dobře a Muggles a Joy ho mají rozveselit. Podle jeho slov je unavený z toho, jak celý život bavil všechny kolem. Ovšem Muggles se mu snaží vysvětlit, že je pořád nějaký důvod k radosti. Kdybych byl na jeho místě, tak bych třeba začal tím, že by ho neoslovoval hrozivej Henry, to si nemyslím, že by se někomu mohlo líbit. Muggles a Joy ovšem zvolili jinou strategii.

Každopádně depresivní krize hrozivého Henryho je zažehnána, už je zase spoko a miluje Ježíše, sice mu ostatní pořád říkají hrozivý Henry, ale co už. Muggles a Joy mohou potkávat další obyvatele útesu a je napřistavena třeba paní Webley, která sice nemá mrtvolný oči, ale nemůžu si pomoct dost kinky. Každopádně stejně, a tím myslím úplně stejně, probíhá i zbylých 55 minut filmu. Profesor Žralok vyšel Maglse a Joy vyřešit problém Ryby v Nesnázích, oni tam doplují, ryba jim řekne, jak hrozné problémy má, načež Maglese nebo Joy řeknou něco ve smyslu, jestli vyzkoušel Ježíše. Ryba v Nesnázích se zamyslí a řekne, že jí to předtím ani nenapadlo, ale že to dává smysl a všichni jsou spokojení. No a po pěti takových obrácených ryb na víru film prostě končí a Joy ho docela symbolicky uzavře slovy. Ježíš tě vidí, Ježíš tě slyší, Ježíš si tě pamatuje. Chci, abyste věděli, že ačkoliv jsem ten typ pobožného člověka, který začne hořet, když vkročí do kostela, tak mi samotná přítomnost náboženských tématik ve filmech nevadí. Mnohá díla jsou velice inspirována náboženskými příběhy a plná symbolismu. A já jako ateista to nejenže respektuju, ale mnohé z těch filmů mám rád. Co se mi nelíbí je absolutně stupidní vykradení Hledá se Nemo, abyste do titulní role obsadili Ježíše, protože Hledá se Nemo se dětem líbilo, tak zkoušíte propojit jejich lásku k pohádce s indoktrinací. Naštěstí v tom Hledá se Ježíš absolutně selhává, dialogy, animace, příběh, to všechno nemá šanci oslovit dítě a je vidět, že ten kněz, co to psal, neviděl dítě ani z vlaku, což je vlastně možná dobře. Každopádně o rok později vydali stejní autoři pokračování Hleda se Ježíš 2, takže mě radši moc neserte, nebo si to tu příště rozebereme taky. Pro dnešek to bude ale všechno. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš Aronax Matěj, Voxus obecní Kapsaran 42 Olavka, ten Total Random Human, kteří nás podporují na čtvrté úrovni kmenového vůdce Elzáku. Odkazy na všechno možné nemožné jsou v popisku. Tak se zatím mějte a čau.